Ahoj, to jsme zase my a za podruhé natáčím s mojí sestrou. No a co budeme dělat dneska? Takže budeme si říkat takové otázky, například z kterého datumu jsem se narodila a pokud to ona neuhádne, tak jako kdyby vtipný citron do pustinky. No, tak ty bys můžu rozšít. A tak máme tam hnutný. A musíme ho nějak odmyslet, nebo že si tak jo. Co? No ok, takže jdeme na to. Začínáš. Jak bylo to s Mariem? 4 měsíce. A. Pět. Dej mi citronek. Ale dostala jsem mi to do pusy. No, Dobrý, dej to, jak ti to zachutnalo. Jak dlouho se hrála na flétnu? 3 roky. Počkej. To bude. Teď si měl. Jaký byl můj první tak? Pajďujta. Tak třeba jo. Myslíš si mám kůta? Dáme to. Já bych to tam viděl. Mám kůta. Ale máte vidět. Máte vidět. Jo. No, dobré, konec. Ne. Je to hlavně. Já jsem si dělala ty. Já bych dělala. 3 dobré. Jo. No, teď budeme přijde. No. Jak se jmenuje... Ne. Jak dlouho už se tam má? Odmluvit dvou. Tak 4 hodiny. A 4. No. Tak jak dlouho mám psa? Ale ty? 3 roky. A. Takže jo. Ne, jo. Jo. Na to se chci přebavit. Podvádání? Na to se chci přebavit. Černou a končí.
Uh, tak, proč jsem ti stála tady? Tam si mohla natočit video, spíš jsem tam mohla video. Ne, protože jsem dávila na dárce. Ježiš. A teď ty mě tátou? No. Od kolika, ne, v kolika rokách se dostala první telefon? Aha. Nevím, asi 7. Kolika? 6. O rok. Ježíš! Konec. Takže uvidíme se příště. Možná i tam se mnou, nevím. Aha. Jestli ještě budeme na zásadě. No, takže to bude vše a ahoj. Řekneš ahoj? Čauko. Čučko. Ne.